Minulý rok jsem mluvil o knížce No More Mr. Nice Guy, měl jsem na to jenom půlku a to téma mě neopustilo, tak teď tomu věnuju celou přednášku a budu trochu do hloubky. Šraky tomu vlastně mluvil o tom, že v té práci trávíme hodně času, ale hodně času trávíme i v rodině a ve vztazích a často ulpíváme v tom mindsetu toho hodného kluka, tak se pojďme podívat, jak bychom ten mindset mohli opustit a posunout se někam jinam, čemu já říkám něco jako integrovaný muž. Nová věc, o které jsem se dočetl v knížce Davida Dady, se jmenuje sexuální polarita. Je to zajímavý koncept a pojďme se podívat, proč by nás to mohlo zajímat. Je to nějaká vzdálenost mužské a ženské podstaty, nebo můžeme říct mužské a ženské role. A v posledním století vlastně došlo k úbytku té mužské role. Jako, někdo tomu říká epidemie těch good boyů. Ty muži vlastně ztrácí tu svoji mužskou polaritu a posunují se směrem k ženám a ukážeme si i, jaký jsou historické souvislosti. A v souvislosti s tím ztrácejí atraktivitu u žen. A zároveň i ženy se posunují směrem k mužským rolím, třeba chodí do práce, mají jakoby víc se starají o finance a tak dále. Takže pojďme se podívat, co je vlastně ta mužská role. Ta mužská role je chování, kdy ten muž je schopen bránit nějaký hodnoty, třeba i se nebojí použít sílu, nebojí se projevit agresivitu. U těch nice guyů často tam je tahle ta složka potlačená. Ten muž, pro něj není priorita ta žena, ale nějaká mise, nějaká služba světu, nebo to může být i služba komunitě. A ten ženský princip ho nějakým způsobem fascinuje, motivuje a nabíjí. Takže on je s ním nějakým způsobem propojený, ale není to pro něj ta hlavní věc. Naproti tomu ten ženský princip, nebo ta ženská sexuální podstata, pro ní je nejdůležitější jsou láskyplné vztahy. Ona potřebuje prožívat lásku, ona potřebuje být v tom flow té lásky, ať už k dětem nebo k partnerovi. A když tu lásku necítí, tak ji nezachrání ani nějaká mise, nebo muž ten, když má problémy v rodině, tak se může ponořit do práce a bude ho to uspokojovat. Ta žena ta potřebuje si vyřešit nejdřív ty vztahy. No a tady pustíme video. Co tady vidíme? Tady vlastně vidíme kladný a záporný pól elektrický a vidíme, že to tam vře, že tam prostě je vzrušení, tam se něco děje, tam je velká energie. A čím... Teď ne? Stejně tak magnety, ty rozdílné póly se přitahují a ta erotická přitažlivost nebo to erotické jiskření, které se často v manželství, kdy ty lidi žijou spolu už dlouho, tak se vytrácí a vlastně spolu ty lidi žijou tak trochu jako kamarádi nebo jako sourozenci, tak ta souvisí právě s tou vzdáleností té mužské a ženské složky. Tadyhle to vlastně pro ty z vás, co jste neslyšeli tu moji předchozí přednášku, je ve zkratce, jaký má charakteristiky ten good boy, o kterým je ta první knížka. On věří tomu, že když budu hodný, tak dostanu lásku a ocenění, což v něm typicky vybudovala výchova. Souvisí to s tím, že v tom předchozím století, třeba v pedagogice, je přemíra žen, k tomu se ještě dostaneme. A on svoje dary, to znamená, když na něčem pracuje, když někomu pomáhá, tak sdílí, aby něco dostal zpátky a dělá to vlastně zištně. Takže třeba to je
jako klasická vrba, že si jde s kamarádkou popovídat, ta kamarádka je ráda, že to má komu říct. A třeba může u svojí partnerky, když je partnerka nešťastná, tak on první, co dělá, je, že léčí její deprese, že se nezabývá sám sebou, protože on potřebuje, aby šťastná partnerka jemu dala lásku nebo ocenění, a když je v depresi, tak mu nic nedá. To už je trochu opakování. A je taky zajímavý, že ten good boy často má potřebu vypadat dokonale nebo bezproblémově pro okolí. I pro partnerku, třeba i pro sousedy, pro kamarády. Takže to je takový ten klasický, mám dobrou práci, mám dobrý auto, mám dobrý dům. A to je z toho důvodu, že on tu hodnotu hledá z okolí. On ji nevnímá sám v sobě, takže on potřebuje, aby ho lidi pochválili. Jo? Ty máš krásně uspořádaný život, ty máš všechno v pořádku. A tím, že skrývá svoje chyby, tím se dostáváme k tomu, že on třeba agresivitu může vnímat jako projev chyby, jako že to je něco, co se nehodí, což v něm podpořila i ta ženská výchova od paní učitele. Když někomu fláknul, když mu sebrali hračku, tak mu řekli, to se nedělá. A to může být problém, protože projevit agresivitu může být jako mužský řešení problému, který je zrovna v tu chvíli nejvhodnější. No a tím se vlastně posouvá, tím ztrácí tu svoji mužskou roli a může to třeba přejít k tomu, že v partnerství ten muž a žena zastávají role matky a syna. To znamená, ta matka rozhoduje o tom, kam ta rodina směřuje, co se nakoupí, kam se pojede na dovolenou. A ten syn jenom nějak plní úkoly a touží vlastně po dotyku a po lásce. Což je jasný, že v takovém vztahu ta sexualita nemůže fungovat. A potom se ten good boy třeba obrací na porno a často má i názor, že když já jsem takovej good, já jsem takový vyleštěný borec, nosím hodně peníze domů a stejně manželku nepřitahuju. Tak to je divný. Manželku přitahují lumpové a ne já. Ten problém toho, když muž takhle ztratí tu svoji mužskou polohu nebo mužskou roli a začne se vlastně přetvařovat, on žije neautentický život, protože všechno dělá podle toho, jak ho to okolí bude hodnotit. Tím, že je často závislý na vztahu, tak třeba se nechá od té manželky ponižovat, protože neumí bouchnout do stolu a říct, tak tohle posrala, to už jako tohle mě nevyhovuje, tohle nedělej. A má taky frustraci z té nerovnováhy. Já dávám do toho vztahu všechno a vlastně dostávám toho málo zpátky. To je, jak jsme si říkali, že ty věci dělá zištně. Takže on je z toho fakt jako dost naštvaný, ale ještě to nemůže dát najevo. Takže se furt tak jako usmívá. A orientuje se na problémy té partnerky a působí dojmem. Já jsem emocionálně stabilní, já nevybuchuju, nevztekám se a když nám to nefunguje, tak to není jako u mě. A s tím souvisí, že ta žena, protože ten muž, ten good boy, vlastně nezastává tu svoji roli, tak ona to za něj začne přebírat, aby ten vztah, aby ta rodina fungovala dál, ale tím se naopak dostává z toho tancování, ve kterém může zářit a může jako působit radost do okolí tím, že je v té lásce, tak se dostává do mužské role, kde má starosti s účtama, a přemýšlí, jak to všechno zorganizujem a vlastně se k sobě ty póly v tom vztahu přiblížejí. A už to pak nefunguje. A jak jsme se do tohohle stavu dostali, protože samozřejmě ne všichni muži v tom jsou, ale možná najdete, možná se v nějakých rysech, o kterých mluvím, najdete. Dřív to tak určitě nebylo. Třeba dřív ty synové s tátama strávili daleko víc času a mohli vlastně od nich se naučit, odkoukat, co to znamená být mužem, mít tu mužskou polaritu. A dneska to je takový jako apel pro ty z nás, co máme syny, jako dělejme s těma našima synama fyzickou práci, trafme s nima víc času, protože jinak to skončí takhle, že to dítě, vlastně ten chlapec, je hlavně v kontaktu jenom s matkou a ten otec mu chybí.
To jsem kreslil já, že jsem si říkal, že jako ten obrázek je nejvíc jako pochopitelný. Další problém, který vznikl po válce, že matky začaly pracovat a potom často děti dali třeba už do jeslí nebo do školky a tomu dítěti chyběl dotyk, protože třeba buď toho hlídala nějaká paní, která k němu neměla vztah, nebo ho dali někde do postýlky a ono tam brečelo. Takže to dítě si vysvětlilo, pro tu mámu nejsem moc dobrý, protože dost dobrý, protože jinak by tu se mnou byla, což je moje přirozená potřeba. Musím se víc snažit. Další odklon od mužství souvisel s druhou světovou válkou, s válkou ve Vietnamu. Dokonce i samotní muži nechtěli mít nic společného s násilím a vznikaly nějaké třeba hippie skupiny. A je zajímavý všimnout si toho, že ten hippie muž vlastně se hodně posunul do té pozice k tomu pólu ženství. Že on vlastně tak trochu i jako žena vypadá, když se na to podíváte. Rád tancuje, má rád květiny a je pro něj důležitá ta láskyplnost. Feminismus dal ještě celému tomu takovou akceleraci, protože ty ženy vlastně najednou chtěly mít nezávislost, chtěly utíct od těch hrubiánů mužů, ale k tomu potřebovali mít finanční nezávislost, takže začali pracovat. Ale tím se jim zase snížila ta pozice ženy. Stali se vlastně víc muži, takže díky tomu se mohla vytratit i ta sexuální přitažlivost, protože se zase k sobě přiblížili. A teď jak se dostáváme k tomu, jak udělat vlastně ten mind shift. My potřebujeme převzít odpovědnost za vlastní život a soustředit se hlavně na sebe, na své potřeby. Tady je to pěkně vidět. Ten muž se hezky o sebe stará a zároveň přesunout ten fokus z toho vztahu nebo najít vlastně svůj smysl a být užitečný a nedávat proto, že chci dostat zpátky, ale dávat proto, protože mě naplňuje to, že můžu svoje dary sdílet se světem. Taky je dobré integrovat nějakým způsobem ten dětský příběh, vlastně pochopit, že to, že třeba se mě máma nedotýkala, jak bych potřeboval, nebo že tam nebyla vždycky, kdybych potřeboval, takže vlastně to není její vina, že to je daný kontextem a že ve skutečnosti mě má ráda. K tomu jsou metody, co se mě vlastně změní, to už jsem říkal, ten muž dělá věci pro ostatní. Je mu v podstatě jedno, co si o něm ostatní myslí, když je to v souladu s tím, co cítí a co vnímá, že by měl udělat, co je správně. A navazuje zdravý vztah, který by mohl vypadat nějak takhle, že jsou, představte si to jako dva sloupy, muž a žena, a v těch narušených vztazech se třeba ten muž může opírat o ženu, může na ní být závislý, takže když ta žena ten vztah opustí, tak on třeba spadne. A tady vlastně, když bychom tu střechu, což je nějaká třeba rodina, kterou spolu ty mají, nebo nějaké zázemí, který poskytují rodině, kdybychom ji odendali, tak oni zůstanou stát, nic se neděje. Jako, nijak se to nezhroutí. Ale když se ten jeden sloup opírá o ten druhý, tak ten sloup, který stojí rovně, tak ten je vlastně furt pod tlakem a má jakoby potřebu z toho vztahu utíct, protože mu v tom nebude dlouhodobě dobře. A zároveň může mít výčitky, že nechce nechat ten druhý sloup padnout. Jo, tohle je poslední slide. Takže jaký máme nástroje? Můžeme použít psychoterapii. Samozřejmě, když ten problém dlouho vznikal, typicky to nebude trvat dvě návštěvy, nebo můžeme navštívit mužský kruhy, použít rodinný konstelace a je toho mraky. A ty knihy, z kterých jsem čerpal, ta nová je Cesta pravého muže od Davida Dejdy, je to i audiokniho. Děkuju vám za pozornost.